Tak už jsme s Tomášem prozradili docela hodně věcí a teď se do toho pustíme podrobněji a vlastně začneme si popovídat o tom, co je dlouhý expoziční čas a jak vlastně ovlivňuje ten snímek, tu fotku. A tady je obrázek, který je nám všem asi známý, to, co vidíme na foťáku, když fotíme. A základní věc je nastavení, které tam vidíme. A tohle 5-6 je clona, tohle je ISO a tohle 1/60 je vlastně expoziční čas nebo závěrka, jak se tomu ještě říká. Většinou se to měří v sekundách a ještě častěji se to měří v částech sekundy. Takže ve většině případů ten expoziční čas je natolik krátký, že je menší než ta sekunda.